Dobrý den, přátelé, vítám vás u 92. Digitu z Rias Petrmára. Honza Březina. A naši dva kolegové, Michal Žďánský, Ondra Holcman. Ahoj. Ahoj. Čau, čau, kluci, odkud jste? My jsme z Prahy a jinak z Jablíčkáře. Takže máme takový crossover spojení Digitu a Jablíčkáře. Než začneme, tenhle díl bude o hudbě a o Jablíčkáři. A zároveň bych rád zmínil, že jsme v Archimedes Language School, kde jsme jednou natáčeli. Super místo, poznáváte gilotínu. Archimedes Language Academy ala.cz, čili kdybyste se chtěl učit anglicky, francouzsky nebo česky, případně jste ze zahraničí, máte možnost. To bych potřeboval. No. Mimochodem, tenhle díl je asi nejvíc profi, který jsme jde natáčeli. Máme tři kamery, jedna, dva, tři. Ještě visí. Kamera. Zatím. Dva iPady, něco jde do MacBooku, něco jde do externí zvukové karty. Náš speciální kameraman Krištof. Takže jdeme na to. Pojďme do toho, jsem z toho tak nervózně, jak jsme profesionálně. Pojďme se bavit o hudbě. Hele, mně se líbí to, o čem jsme se bavili před pár týdny, jsme se viděli poprvé. Ty jsi muzikant, zároveň používáš iPad na to, aby si hudbu tvořil. Můžeš nám popsat, co všechno potřebuješ, abys tu hudbu vytvářel? A je iPad to zařízení, který stačí na to, aby si tvořil hudbu? Tak záleží v podstatě, co od toho očekáváš. Jo, pokud si chceš nahrávat vyloženě nějaký jako demíčko, anebo chceš jít ještě dál a udělat si něco jako promodesku, myslím, že na tohle to ještě jakoby málo. Jo. Furt... Chceme promodesku? Desku? Řekněme, že umíme dobře zpívat, já dobře zpívám, Honza dobře hraje na kytaru. Já dobře vypadám. Okay. S tím trikem dneska zvláště. Chtěli bych se prorazit, jo. Třeba, jak jsme superstar, nějaký ty soutěže, chtěli bych se tam poslat demo. Jo, tak co pro to musíme udělat? OK, tak asi bych si předně koupil iPad, pokud teda chceme mít nějaký jako levnější setup, tak myslím, že toto by byl dobrý začátek, iPad máme. Pak za 5 dolarů si koupí GarageBand, což je takový jakoby základ toho veškerého nahrávání, že GarageBand už je dlouho na Macu a je to takový zjednodušený nahrávací program, taková alternativa pro Cubase, Pro Tools a další. To můžu potvrdit. To je tak jednoduchý, že jsem si ho koupil. Že jsi to koupil, dobře. Ne, pozor, já jsem schopný ještě zapnout takový ten režim auto. Jako. Ten je taky jediný, kam jsem se dostal. No, uvidíme, jestli nám to bude stačit. Na podstatě tady tuto jednoduchost Apple dokázal přenést do aplikace do iPadu. Je to samozřejmě ořezanější než ta původní verze z Macu, ale furt se na tom dá dělat spoustu věcí, ačkoliv máš tam spoustu omezení, je tam spoustu skvělých jakoby záležitostí, které ti pomůžou udělat nějaký zajímavý track. OK. Z toho, jak já znám GarageBand, a přesně Honza zmínil, tam jsou ty autonástroje, nebo smart drums a tak dále. Čili něco zmáčknout, to hraje nějakou smyslu, vypadá to dobře. To jsou takové ty věci, které v podstatě nevyužiješ jako muzikant. To je opravdu... Právě jsme ztratili kariéru. To je v podstatě taková sranda pro lidi, kteří mají hudby ještě jakoby hodně daleko a řeknou si... Takhle si zmáčnu a řeknu si, jo, dělám hudbu. Ten kluk nás nešetří. Dobře. Tak jako v podstatě takhle fungovaly ty app loopy, což vlastně jsou takový krátký tracky, ze kterých si můžeš poskládat písničku, to tady je taky. Ale má to, si neuděláš na to nějaký originální song, jo. Prostě vezmeš si to, co máš přednahraný a nějak si to poskládáš. Je to prostě taková stavebnice. Dobře, čili ten GarageBand mi stačí na to, abych tam vzal nějaký smyčky, nahrál, protože ten iPad má mikrofon, čili můžu nahrát i svůj hlas, pokud dobře rozumím, a něco pseudo vytvořit. Když chci jít dál a řekněme, že umím hrát na kytaru. Tak potřebuješ nejdřív dostat ten signál z kytary do iPadu. Hmm. Na to slouží několik záležitostí, já tady mám tady moc vidět, jmenuje se to iRig od IK Multimedia, což v podstatě využívá toho, že ten jack je zároveň v podstatě mikrofonní i vlastně je to výstup, vstup a výstup zároveň, takže on si vlastně vezme všechny tady tyhle ty, v podstatě vezme si ten vstup i výstup, do vstupu dá kytaru, který mám takhle připojený přes kabel. Okay. Čili je to prostě kabel, jen propojení kabelem, žádná speciální další věc tam není. V podstatě ne, no a pak tady vlastně, aby ses potom slyšel, tak tady máš výstup na sluchátka, nebo si to může píchnout do bedny. OK, čili ten setup, který my teďka máme, je přesně tohle a ten výstup ti jde do tvýho MacBooku, kde nahráváš výstup. Přesně tak, já to tady mám tady ještě rozdvojený, aby jsme se slyšeli a zároveň to měl do notebooku, ale normálně se tady třeba píchne sluchátka jednoduše a tohle může si hrát sám doma. Tohle je teda něco jiného, než je ta HDčková verze, co teď udělali, co jde do konektoru. Ta HDčková verze, to je vlastně podobný, jako dřív udělalo Apogee. Teď se nespomenu na název, a Apogee Jam se to jmenoval. A to fungovalo vlastně stejně, akorát to bylo teda na 30 pin, tady tohle ten iRig HD, tak ten funguje stejným způsobem, to znamená přes digitální vstup
A máš tam vlastně tři nástavce na USBčko, na 30 pin a na Lightning. A, OK. A jaká je výhoda používat ten konektor versus tohle? Co tam je plus tady, minus na obou? Tady ti hrozí, že vlastně tam máš zpětnou vazbu, protože je to furt analog. Jo. Ten signál není tak čistý jako z digitálu. A když tam jsou kvalitní převodníky, což v tom iRigu HD nebo v tom Apogee Jam jsou, tak v podstatě pak máš krásný čistý zvuk a neřešíš nějakou zpětnou vazbu, kterou já tam často chytám a řeším jí, jo. Okay. Když máš zkreslenější kytaru, tak ti to hučí neuvěřitelně. Skoro nepoužitelný. Čili preferujte přímý napojení přes konektor, ať už takovej. Určitě. Nebo Lightning. Okay. No. Já bych teda ukázal, jak to potom vypadá. Jak se nám zahraje, co můžeme zpívat. Trošku to odlehčíme. Já tady chápu to dobře, že vy jste duo, ty budeš zpívat. A my budeme dělat hula hula tanečnice. Tak to maximum, jako co my můžeme pro hudbu udělat. Jako. Já tady využiju vystavěný, jak bych to řekl, vlastně simulaci aparátů a efektů pro kytaru. Je vám prostě takový klasický kytarový zvuk a můžu si na to nahrát to komplikovaný, nějakou... Ne? To je docela jednoduchý. No. Tohle do toho brknám. To bude. No a pak si z toho uděláš třeba nějaký riff. Tak teď někde jsem se ztratil. Jo? OK, dobře. To si můžeš... ještě pořád. Jo. No. Zhruba si pamatuju. To si nahraješ, já už tady mám jakoby nahraný. Udělal jsem si z toho smyčku, to znamená, že jsem nemusel nahrávat celou tu stopáž. A udělal jsem si vlastně jenom to, že se mi to opakuje furt dokola. Chápu to dobře, takže ty jsi schopen si přes ten zesilovač nastavit zvuk té kytary, jaký chceš? Čili může znít jako rocková, stejně jako akustická? Přesně tak. Vlastně tady mám na výběr několik přednastavených možností. Říkám správně zesilovač nebo kombo, nebo jaký je správný ten zesilovač? Zesilovač je správně, kombo je taky správně. Super, takže kombo je vlastně dva za dvou. Kombo je zesilovač a pro bedna v jednom, jo? Proto jsem říká kombo. Okay. Tady máš prostě spoustu už jakoby přednastavených nějakých zvuků, máš tam simulace známých aparátů Marshall, Mesa Boogie, Fender, jo, všechno tady je, můžeš si udělat i vlastní. Výrobci takže... kytar musí milovat Apple, že? Za 4,99, ale to máš všechno. Tak tohoto, že vlastně bylo i v Macu, takže oni to akorát přeportovali. Jo. Jasně. Žádný složitý věci a teď jsem tady vytvořil už nějakou smyčku. A můžu na tom stavět vlastně další vrstvy. Mm-hmm. Další věc, co potřebuju, to jsou bicí. Ty můžu nahrát víceméně dvojím způsobem. Buď, no, v podstatě i trojím. Můžu si vzít tady tyhle ty Apple loopy. Tohle to asi nebude zrovna nejvhodnější zvuk. Nicméně to si tam můžu takhle naskládat. On mi to sám jakoby upraví tak, aby to hodilo přesně do toho rytmu. Jo, či to nemusíš řešit? Nemusíš to řešit, tam si prostě už jsem si předem nastavil nějaký rytmus, jak to chci mít rychlý a ono si to vlastně samo takhle změní. Aha. Jo. No, ale tady ty loopy jsou strašně omezený, jich tam podle mě strašně málo. A ty nedají se importovat, je to tak? Daj se importovat, ale je to trošku složitější, vlastně přes iTunes. Pošleš to do aplikace, jo jasně, ne, přes iTunes. Přes iTunes asi musíš udělat nějakou speciální složku, musí to být v nějakém formátu určitým. Jo, jako tohle to je způsob, ale už to prostě není asi to, co by jakoby uživatel Apple chtěl, jako ten. A tak mi to OpenIn funguje, že pošleš audio z jiný aplikace do GarageBandu, jde to nebo to nejde? Já si myslím, že takhle můžeš poslat jakoby normální tag, jako že se ti to potom uloží jako jedna stopa. Jo. Ale nemyslím si, že to bude. Okay. Já radši preferuju to, že si ty bicí sám napíšu. On, ten GarageBand má úplně parádní editor. Jdeme si napsat bicí. Už asi není zase nic pro nás. Trošku mě to připomíná, jako když pustíš terminál. No, ale to vypadá úplně stejně jak 70-kový. A tady vlastně mám jednotlivý. Jednotlivý zvuky. Takže ty vůbec si nenecháš zobrazit ty bicí, ale máš je takhle jako v řádcí. Přesně tak, protože to bych se bláznil, jako abych to takhle ťukal. Vlastně pojedeš jenom Takže když se toho si tady ťukám takhle půl hodiny, hraju si s tím, až mi z toho vyjde nějaká, řekněme, slušná stopa. A pak to může znít třeba nějak takhle. Počkej, já to potřebuji pochopit. Jak to tam vyťukáš? Ukaž mi jenom, jak to tam vyťukáš. Ne za půl hodiny, ale za 30 vteřin. Ale jenom jako ten proces. Jako ty dáš rekord a klepeš prostě do těch... Ne. Já ty to vlastně jdeš po sekvencích. Ty tady vlastně to máš rozdělený na jednotlivý doby. Jasně. Tady si buď zmáčkneš, že budeš jakoby... Když ťukneš takhle,
tak ti to přidá ten jednotlivý ten. Jo, tak tam... hele, takže to fakt tahle ručně vyťukáš. Jo. Ne? To je docela pracný, ne? Není jednodušší se naučit klepat do těch bubínků, když si tam objeví? Nebudeš to mít přesný a to nebudeš... To a přece jenom na bící, že ho hraješ, máš 4 končetinama. Je to si zlávno tady se dvěma, že jo? Můžeš to nahrávat samozřejmě taky sekvenčně. Si nahraješ nejdřív jenom, já nevím, činely, potom kopák a šrťák. No, jasně. To je dobrý, jo. To mi fakt připomněl lidi, co jako jestli ten ovládají přes terminál. Jo, fakt je to samý, jo. A já jsem si teď představoval, jak před sebou má toho iPada mini a 4 končetinama tam dělá jako ty nástroje. Ale jako když se koukneš na internet, tam vidíš lidi, kteří jako to vybuchnou, jo. Přesně v několika stopách, jo. Ale jsou takový blázni. Tady to je přesnější, to určitě. Určitě, no. No super, a potom teda dál si chci přidat, že jo, basu. Hmm. Tak opět můžu tady přes tady tohle ten nástroj. Máš tady takový ten zjednodušený, nevím, proč to teď nehraje, už asi vím, že to mám vypnutý a nemám, člověče. No. Každopádně nám to... Já si dokážu představit ten zvuk. No. Je to takový trošku tiší, ale jako v podstatě je to čistý. A ta basa stejně většinou nebývá moc slyšet. A nebo si to můžu úplně stejně jednoduše napsat, jo? Jak či vypadá úplně stejně. Toho člověka začíná mít právě, jako úplně jednoduše napíšeš. Bohužel teda pro basketaristy, který chtějí použít jakoby skutečný nástroj, ty mají trošku smůlu, protože Apple pro ně nepředstavil žádnou vlastně simulaci basového aparátu. Ok, čili tahle připojíš kytaru? Takhle připojit, jako můžeš tak připojit i basu, to není problém. Problém je v tom, že z toho neuděláš ten správný basový zvuk, protože tam chybí prostě aparát, který má trošku jiný specifikace prostě než kytarový. Prostě aparát. Jo. Tak jo, prostě basáci mají smůlu. Dobře, má ještě někdo smůlu, nebo respektive, co můžeš takhle korektně připojit? Tak můžeš takhle připojit klávesy, respektive i MIDI kontroler, což je vlastně klávesy bez těch zvuků, co vlastně jenom vysílá ty notičky a ty to do něčeho zapojíš přes MIDI nebo přes USBčko. A to vlastně ty zvuky ti vydává něco. V našem případě je to právě tady ta aplikace. A, okay. Dobře. Takže já si prostě můžu normálně takhle zapojit krásně USBčkem klávesy a můžu si tam vlastně využívat všechny ty zvuky, co tam jsou. Takže to můžeš napsat i na těch klávesách. Chápu to dobře. Přesně tak. V podstatě na klávesách bys si udělal to bicí. Můžeš tam udělat bicí, máš tam aspoň nějakou že jo, tu fyzickou odezvu, takže aspoň to cítí, že znám klávesáky opravdu, co si ty bicí jaké nahrávají. No a pak já jsem si nahrál i nějaký klávesy, který jsem si teda poctivě opravdu... A tady to jsem si to nahrál. Jak jo. Si ti hraje na tom mini, tahle na klávesy? Hůř, určitě hůř, jako dělat tam nějaký jako trojprstý hmaty. To měl Michal navíc. Ale jako s trošku šikovností a s trošku menšíma rukama to jde, no. Jasně. Já jsem ještě štěstí, že jsem viděl jako průměrný relativně. Takže takhle se to můžeš pohodě nahrát. Nevýhoda je, že když to asi nahraješ přes tohle, nebude to úplně přesný. Naštěstí, tam je taková výborná vlastnost, jmenuje se to kvantizace. Což ti vlastně udělá, že ti to narovná. Mm-hmm. Přesně do rytmu. Já když to teď pustím, samotný, že tady vlastně zatlumím všechny ostatní, tak to možná chci. Tady už ji mám, myslím, zrovna zapnutou. A... Já vám to pustím, jak to bude znít, když není zapnutá. Tak já jsem si vždycky myslel, že jako největší fraže jsou programátoři. Vím, se dějí v týká vesnice. Já se programuje. Programuje se dneska už úplně všechno. Slyšíš, že to není úplně přesný. No to není ono, no. No. To slyší každý. Ty si tady vlastně jednoduše takhle dáš kvantizaci a ono ti to krásně narovná, že potom hraješ jako John Lord. Klávesák výpárpa. Tak, tím se jsem úplně jistý v našem případě. Ale... Já už teďka začínám chápat, když jsem viděl poslední film od Foo Fighters, tak tam nahrávali poslední album kompletně analogově. A říkal, jaký je to halo, tak se to prostě nadrnkali. No, ale přesně, když vidím, co technologie ti dokáže udělat, tak už rozumím, že muzikantem může být ne každý, ale určitě lidi, jako, můžete hodně pomoct, koukám, technologie. Jako určitě, ale furt zatím jsou prostě roky cvičení. No jasně, no, pořád musíš, no. Aspoň to musíš slyšet, že jo. V podstatě za celý život se nikdo se nedostaneš, aby prostě byl jakoby nejlepší. Furt se zlepšuje, že jo. Se nikdy nebudeš nejlepší. A když už seš, tak vždycky se nejde někdo, kdo je opět mladší a bude lepší než ty. Díky, tak musíme to naši dráho ještě promyslet. Každopádně, když už to potom si takhle sestavíš, tak... Máš to celou skladbu. A teď to překlopíš do MP3, nahraješ na YouTube a do půl hodiny to skopírují všichni Číňani. Jo, ale mezi tím jsi roková hvězda. Jo, 29 minut. Ne, to fakt respekt, že dokážeš tu hudbu v tomhle poskládat, protože mě se GarageBand hrozně líbí. Hrozně rád ho demuju,
A v podstatě, co si udělám, ty autotracky, já říkám, víte, jak to zní super, jo? Ale když si někdo fakt umí pracovat, tak to mě fascinuje. To je úžasné. Já ti potom jako ukážu, nebo teď ti hned ukážu, v podstatě, co se z toho dá vytvořit. Toto byste možná mohli znát, kluci. Ale oni se z nás tady ještě budou testovat, ne? To znám, to je Petr na Gitu. Jo, počkej, to už jsem mi neslyšel, tak mi to došlo. Zvládá i playback, to je fréřina, jo. Já to znám, hele, to mají to na Appleišti, ne, u videokastu. Jo, super. No dobře, tak já si myslím, že asi tu hudební dráhu vzdáme, Petře. Asi myslím. Jo, no. Obávám se, že v našem věku už nám to trošku ujel vlak. Pojďme k něčemu, co známe trošku víc. Jo, počkej, já si ještě tam na dvě věci. Zeptej se na dvě věci, jo. Já vím, že v GarageBandu ještě sampler, který funguje tak, že normálně nahraješ zvuk, který pak si schopen v tom do toho dál přidat. Je to tak? Jo, používáš to? Ne. Je to v podstatě jenom na ruchy nebo něco podobného? Přesně tak, můžeš si to v podstatě poskládat jakýkoliv vlastní zvuk, jakože vyloženě nějaký vlastní klávesy třeba, něco zajímavého, můžeš si do toho krknout a můžeš si to soudat smutnici jako... To je pro heavy metalovou sféru, že? Dobře, napadá ti ještě něco, co by mělo být získá GarageBandu, iPadu? Změnil třeba doporučení, co koupit, co nekoupit, no. iPad mini versus iPad 2. Já si řeknu, ono se to netočí jenom kolem GarageBandu, ale GarageBand dokáže spolupracovat i s jinýma aplikacemi. Apple v nějaké aktualizaci ukázal vlastně, nebo vydal způsob, jaký může dostat zvuk z nějaké jiné aplikace do GarageBandu. Dělá to vlastně přes normální clipboard. Fakt? Takže ty si vlastně exportuješ nějaký ten track z nějaké aplikace, řekněme Amplitude, a dáš si to do clipboardu a vloží si to. Normálně jako kus textu, tak si vložíš kus. A ok, to jsem neviděl, to je dobrý. A akorát je problém trošku jako by dostat zase ten track z GarageBandu do toho programu, protože to Apple oficiálně nepodporuje, takže ty uděláš to, že si skompiluješ celou tu skladbu, pošleš si e-mailem a otevřeš si ji v té aplikaci. To už mi něco připomíná. Se jsem zase chytil. Jako. To je ta cesta, kterou všichni mají rádi. Jasně. No. Okay, a ještě z dalších aplikací, kdybys něco doporučil? Tak pro kytaristy určitě Amplitude, což vlastně vyrábí stejná firma, jako vyrábí tady ten iRig. Mm-hmm. A je to v podstatě mnohem obsáhlejší, než to, co najdeš v GarageBandu. Je to vyloženě prostě pro kytaristy. IK Multimedia zároveň dělá spoustu dalších programů, jak pro klávesáky, bohužel teď si nespomenu název. Kork, vlastně největší výrobce kláves a vlastně příslušenství pro klávesáky, taky má několik, jedna se jmenuje iElectrope, to jsou vlastně synťáky, takže máš prostě synťáky v obrovský, co stály 100 000 a prostě zabíjelo ti to půl skříně, tak všechno toho máš prostě takhle malé okay. Mapedu. Já tady ještě můžu ukázat, vlastně tady jsem si nějakým způsobem dostal, tím způsobem, který jsem popsal, že jsem se opravdu poslal na mail, e-mailem. Tady nějaký track. Jak skládáš hudbu? No. Většinou si ji pošlu e-mailem. To dává smysl. No. Já si tady pošlu nějakou skladbu. Mimochodem jsme se taky zdaráš bandu tohleto. Já mám zůfou oblíbený Ozzy, ne? No, jo, chtěl jsem to naznačit. No. Tak Ozzy to asi rozesílá e-mail, co mi to dneska přišlo od Ozzy, jo? Tak mi napřám Katero, pošlu mi to zpátky. Každopádně tady dělaním způsobem, že tam můžeš přihrát cokoliv, můžeš tam udělat třeba 600 různých kytarových, pak se smíchat všechno, poslat zpátky do GarageBandu a máš v podstatě tu písničku. Co mi na GarageBandu trošku chybí, je nějaká možnost masteringu, nějak si s tím pohrát, s frekvencema, nějaká komprese, aby vlastně všechny tóny byly tak nějak na stejné úrovni. To je něco, jenom se konečně... Instagram, víš, jako, že tam přidáš ty filtry a vypadá to dobře. Filtry, jo. To je ono. Hudební filtry. No.
Skvělý, skvělý. Hmm. Díky, díky za krásný demo GarageBandu a napojení kytary na iPad. Pojďme dál. No, pojďme dál. Kluci říkali, že jsou z jablíčkáře, tak jak to jde? Jo, jako jde to hodně, čtenáři furt přibývají a furt se snažíme nějakým způsobem bavit článkama převážně. Ale teda psát webu samozřejmě není nic jednoduchého, především v tom smyslu, že Apple na rozdíl od většiny ostatních společností s náma nekomunikuje nebo s nikým nekomunikuje. To je naopak výhoda, ne? Můžeš napsat, co chceš, prohlásit, že jeden analytik říkal. Jako. No? Tak zdroj blízký Apple. Petr Bára, zdroj blízký Apple, že jo? Máš zprávy z čínské fabriky a tak dále. Investigativní žurnalistika po čínských továrnách. Takže je to pořád o tom přebírání zpráv z zahraničí? Tak částečně. Jako problém je, že vlastně ty zdroje tady nejsou, jo? Takže ty si nemůžeš tady nic zjistit, takže musíš to přebírat, což trošku degraduje tu novinařinu v úřovkách. Jo? Ale to zase můžeš vymýšlet spoustu vlastních věcí, můžeš dělat reportáže, můžeš psát o aplikacích a v tu chvíli si dostáváš vlastně k tomu vlastnímu obsahu. Jasně. Tak jako, když to vezmeš zahraničí, to funguje stejně, že jo? Ty lidi taky nedostávají vyjma oficiálních PR zpráv, jo, tak, nebo o tiskových zpráv, tak se nedostanou nic. Tak ale ty máš zase ty Číňany v těch továrnách, že jo? Ten Číňan nebude tak drahý, jo? To zjistit jeho Skypeový účet. Hele, jak se z vašeho pohledu mění komunita? To mě docela zajímá. Já nevím, jak dlouho jablíčkář je na trhu? Kolik let? Od roku 2008, někdy podzim. Čili 4-5 let, něco takového? No, tak nějak 4,5 pomalu. Pozorujete tam nějakou změnu? Začíná být mnohem širší pořád ta komunita, no, začíná obsahovat čím dál tím víc lidí. V podstatě to, co dřív už byla komunita, tak se z toho stává mainstream. Jo, protože ten Apple už je všude. Díky těm iPhoneům, iPadům mají to všichni a najednou to není minoritní zboží, nejsou to prostě ty MacBooky, kterých má 5% lidí. Ale je to prostě najednou telefon, který má 30-40%, iPad, tablet, který má 80% lidí z těch, co mají tablety. Jo, teď to tamhle šlehlo, se štupá. No, dobře. To byla podpásovka trošku. On si ho prostě kupoval lidi, kteří většinou o tom něco věděli a teďka si ho třeba koupí a teprve se ptají, takže je to trošku změna v tom. Přesně, no. Já si pamatuju, na můj Macu nejlepší články byly technický. Jsem napsal technický článek, hloubkový, tak lidi měli radost. Tak jako obecní informace ta komunita tenkrát nebrala. Je to stejný nebo naopak teďka spíš ty lidi jdou spíš po těch jednoduchých typy, triky, jak něco jednoduše udělat? Já ti řeknu, jako největší čtenost mají třeba návody, kde jim poradíš, jak si zapnout funkci nerušit. Jo? Prostě čím jednodušší návod, tím větší čtenost. Nebo jak si koupit aplikaci v iTunes. Jo? A takových mailů nám chodí denně několik. Fakt, jo? No, my máme ještě poradnu a prostě denně máme takové dotazy, jak aktualizovat iPhone a tak. Jo? Čili tam přesně dochází k tomu, že to, co byla ta komunita před pár lety, je dneska určitý hardcore jádro, který se možná už na ten zbytek té komunity kouká úplně jinak. Já si myslím, že ty už přešli na Windows, protože chtějí jako být alternativní. Že? Takže tam nešlo Apple, tam šlo alternativu. A si myslím, že jako pořádný frér má dneska Windows 8. Jako to. Je to možný. V podstatě jdeš proti proudu v tu chvíli, že? No je to pravda, samozřejmě pro určitou skupinu lidí to bylo jdu proti proudu, že jo? A co se budeme povídat, Apple je dneska značka, která je vnímána úplně jinak než v roce 2000. A je jinak vnímána. No. S tím souvisí jsem se chtěl zeptat, jablíčkář, máte pocit, že je to ještě pořád v omecích, nebo že už je to takřka výhradně o těch mobilních zařízeních? Jako... O mobilních zařízeních si myslím. MacBooky už za stolik v současné chvíli ty uživatele nezajímají, nebo nezajímají, už se tolik nekupují, ale ten příchod těch iPadů je mnohem vyšší. No. Jako naopak, ty Macy se kupují furt víc, protože spoustu lidí se vlastně vyzkouší ten iPad a chci si to vyzkoušet právě i jakoby na desktopu nebo u laptopu, tak si koupí ten MacBook, že jo? Dobře, a ptají se na to lidi? Nebo čili i Macy jsou něco, Macy, na co se lidi ptají, jo? Jo, jako na to se ptají častěji, protože ten Mac jakoby není tak blbuzdornej, jako třeba iPad. Zajímavý, no. Přichází se k ním podle mě s iOS zařízením. Jasně, no. Nejdřív si koupíš iPad nebo iPhone a pak teprve řešejí počítač. To je zajímavé, když jsem připravoval, nebo řešili jsme program na iPhone, tak koukám iOS, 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 iOS. No, já tam vlastně neměl žádný Mac, jo, čili já jsem tam musel dát integraci Mac, iOS, iCloud. Zaspomínat. A prostě zaspomínat, jak se ten Mac používá a co je tam novýho. Protože já jsem zjistil, že na iPadu jsem schopen týdně nainstalovat několik nových aplikací. Ale na Macu, to je prostě, přesně tam, jako to jenom nastavíš a já s ním nechci nic víc dělat. To je prostě pracovní nástroj, který funguje přesně tahle. A najednou jsem zase začal objevovat nějaké utility, víš? Fakt, jo. Ale to je takových věcí, to věc. Pošli mi link. Já se
jsem na to ještě nic neinstaloval, rozumíš, tak jako. Takže jsem zase vrátil zpátky vlastně k Macu a byly tam nové věci, ale přesně ze svých zkušeností vím, jak iOS neuvěřitelně přebírá iniciativu, jo? Aspoň v mém osobním pracovním životě. Jo, tak to máš všichni, jako to, co si většinou dělal, ale tak hlavně tu konzumaci, že jo, tak tu si přesunul jakoby úplně na ty mobilní zařízení, protože nejsi furt doma, nemáš čas si otevřít ten notebook. Jak to ví? Za to se nevyšíme. Možná si vypni tu kamerku. To jsi tam se čekovat, kde můžu. Ne, je to pravda, no. iOS v tom vlastně určitě je mnohem větší zátah. Tak jo. OK, je tam ještě něco, co pozorujete, že je jiného, nového, co, jak ještě vnímáte třeba konkurenci? No, to jsem právě chtěl říct, že kromě viděl, toho, vlastně, kromě toho boomu vlastně té základny, té komunity, tak je to jakoby boom i těch magazínů, blogů, protože někdo vycítil příležitost a někdo prostě přešel, svičnul a začal o tom psát. Takže když, já nevím, před 5 lety existoval Můj Mac a možná něco málo. On zavol tam něco málo. Tak dneska máš minimálně 10 různých magazínů, plus se tím zabývají nějaký jakoby větší servery, jakoby víc Apple. To je pravda, dneska už živě, pokud se nepletu, taky píšou o Apple. Je to přesně tak? Tam to ještě jde, že jo? Tam mají lepší věci, no. Najdeš v hospodářkách a lidovkách a podobně. Jako. Tam se dozvíš. No. Píšou skoro o všem, no. Takže prostě, jakoby, kdo nepíše o Apple, tak je prostě to ujel vlaku, no. Na těch velkých serverech, spravodajsky. Já si myslím, že kdo o tom nepíše, ten ani neví, kde je nádraží. Tak to vypadá. Takže dneska jako, že je těžký se trošku udržet ty čtenáře, protože všude prostě jsou různé věci a o to víc větší tlak na nás. Je třeba pořád přicházet s něčím vlastním, no, protože ty zprávy přepisují úplně všude. No přesně, nemůže být přepisovat tam zpráv, že? Přesně protože tak. Přicházet vlastním obsahem. Přesně, no. Musíš tomu dát vlastní pohled anebo vlastní obsah, což ty tutoriály, typy, triky a tak dále, myslím, že jsou důležitý, no. Souhlasím. Super. Tak jo. Hele, díky moc, ještě jednou. Jo, no, se stalo. Skvělý. Díky, hele. Hoď nám tam ještě. Čau, čau. Díky. Hoď nám tam na rozloučenou ještě Ozáka, prosím. No, ale tam ještě jedno. Takový jako pěknýho, jakýho. Já bych vlastně na rozloučenou mohl ještě hodit takový jedno. Nebo nějaký medloš pro Honzu, on má. No. Nebo ten Michal David, jak jsme se tady u něm bavili. Že jako na závěr bychom udělali hardcore vložku. A něco tady najdeme. Aha, pardon. To se nepovedlo, to stříhneme, ne? Ne, my nestříháme, ale to nevadí. Ale hned se cítím líp, jako. Celou dobu tady machruješ, tak jsem rád, že jako ani s GarageBandem, jako za 4,99. Ne, to už není GarageBand. Ne, tak... A iPad nejdou zbalit holky, že? Stačí připojit kytaru. Třeba takhle. Super. Pěkný, díky. Hotel California. Skvělý. Tak jo, ještě jednou. Díky. Jo. Mějte se hezky. Ahoj. Čau. Ahoj.